tvoje poslání i povolání je kněžská služba. Momentálně jsi ve velké pražské farnosti ve Stodulkách, tak mě by zajímal ten život kněze ve velké pražské farnosti, alespoň trochu blíže. A potom taky, jestli máš zkušenost, nebo aspoň zkušenost od přátel kněží, kteří slouží mimo město. Tak jaký je tam podle tebe ten nejzásadnější rozdíl, nebo jak to vidíš? Já jsem během těch už skoro 30 let působil určitě hodně ve městě v Praze, ale působil jsem taky za Prahou, třeba v Brandýse nad Labem nějakou dobu, nebo ve Štěchovicích, což vlastně byla taková pastorace do jisté míry venkovská. A působil jsem taky v Kolodějích, což byla pražská periferie. Takový ten jako v uvozovkách satelit. A tak mně se zdá, že ono to možná, ta hranice možná nevede ani tak jako mezi městem a venkovem, jako spíš možná vede mezi místy, kde ta křesťanská komunita je živá a tvůrčí, a místy, kde ta obecně místní komunita, nejenom křesťanská, je třeba v nějakým i demografickém útlumu a kde vlastně se potýká s mnoha obtížema a tam potom jako život a služba toho kněze je opravdu velmi rozdílná. Protože tam, kde ta komunita je živá a kde třeba i obecnější zájem o přítomnost farnosti je větší v té civilní občanské společnosti, tak tam si myslím, že dneska u nás kněží stojí před velikým tlakem, že vlastně po jejich přítomnosti a službě je veliká poptávka. A že je až jako obtížný na všechny ty potřeby lidí jako dokázat reagovat a odpovědět. Já si nesu ještě vlastně z doby komunismu zkušenost takový tý hodně osobní péče o druhý lidi, což je krásná a požehnaná věc, ale samozřejmě v okamžiku, kdy najednou je člověk zodpovědný za velkou komunitu, tak tohle úplně nemůže být obecná cesta, protože to nejsem schopný obsáhnout. Takže myslím si, že tam, kde jsou ty komunity velmi živý, takže že ten život je inspirující, krásný, že ale od toho kněze taky vyžaduje schopnost dělit se o tu službu, vyhledávat druhý lidi, kteří k tomu mají nějaký dary od Pána Boha, angažovat je do té služby a opečovávat vlastně celý složitý organismus té farní komunity, která nejenom konzumuje jeho službu, ale taky sama je schopná opravdu nějakou službu jak dovnitř církve, tak ven produkovat. A myslím si, že tam před náma stojí opravdu jako výzva jednak učit se nový věci, i přede mnou samotným. Já v tom zrovna nejsem moc dobrý, já nejsem moc dobrý organizátor. Ale tak na jedné straně ta výzva opravdu jako učit se, žít jako docela jako komplikovaný, bohatý organismus. A zároveň samozřejmě ale tomu knězi může taky hrozit, že ho to vlastně převálcuje. Že toho je příliš mnoho. A k tomu samozřejmě patří i to, že kněz za současných okolností podle norem i církevního práva je statutárním zástupcem té farnosti, takže na něm leží i spousta statutárních povinností. A některý vyžadují docela jako vysokou kvalifikovanost v různých oborech právních, ekonomických a tak. A dá to práci. A ne každý k tomu máme jako velký předpoklady to zvládnout jako levou zadní, už máme. Takže to si myslím, že může představovat velký břemeno. Na druhou stranu z toho, co vím a co jsem taky sám trošku zažil v pastoraci tam, kde možná demograficky to jako spíš jde dolů a kde i ta občanská společnost je vlastně taková jako do jisté míry bezradná, vyprázdněná, nepropojená, tak tam myslím, že ti moji bratři jsou někdy vystaveni tomu, že o víkendech se ta křesťanská komunita nějak sejde a čeká na servis toho kněze, takže on během toho víkendu musí podat velký výkon. A potom přijdou ty všední, kdy se ti lidé rozprchnou za svou prací, za svými povinnostmi a on najednou jako vlastně stojí bez toho, že by za ním někdo přišel a něco chtěl. A tam najednou je ponechaný trošku sám sobě a asi záleží hodně na něm i na jeho nátuře, na jeho vybavení,
nakolik potom sám dokáže energicky hledat cesty k těm lidem, protože on musí jít vlastně za nimi. Jo, já v té velké farnosti žiju jako člověk, za kterým pořád někdo chodí. A v tomhle smyslu se nemusím namáhat tím přemýšlením o tom, jak jako vyjít za těmi lidmi. Napadá mě to teda samozřejmě tam, když si najednou uvědomím, ale já jsem zodpovědný taky nejenom za ty, kteří pořád sem chodí, a mám je rád samozřejmě, ale taky za ty lidi, kteří sem nikdy nepřijdou a já bych přeci jen si jich měl všimnout, měl bych za nimi vyjít. Ale ti, kteří chodí, mě můžou zaměstnat natolik, že mě na tohle nikdy nezbyde čas a energie. Zatímco bratři v některých těchto oblastech, kde to je takhle jako tíživě hluchý, tak jsou mnohem víc vystaveni té výzvě, a v tom je to úplně jiný, než v té veliký živý farnosti, jsou vystaveni výzvě naopak vlastně do toho okolí velmi mnoha různýma aktivitama se snažit nějak proniknout a musí taky nést to, že spousta jejich pokusů třeba zůstane bez odpovědi, nepřinese ovoce v krátkodobém horizontu, což může být jako veliká frustrace vlastně. Jo. Takže tam si myslím, že zase ten člověk je vlastně ohrožený jakoby frustrací, že se snaží, žije tam a v nějakým dohledném horizontu moc nevidí ovoce své práce. Já vím, jak mi vyprávěl jeden kněz i o tom, že třeba léta se stará o děti a o mladý lidi a protože v té oblasti je jenom střední škola, nebo nějaký 2-3 střední školy, ale nejsou tam žádný další vyšší školy, takže pro ně je hrozně těžký, že s těma mladýma naváže kontakt, vybuduje nějaký společenství mladých lidí, ale oni s maturitou mu odcházejí a často se už jako nevrátějí, protože tam nemají práci, protože tam nemůžou studovat dál. A ten příběh se takhle opakuje každých 7 let třeba, každých 5 let, možná i častěji. A to myslím, že je taky jako těžká zkouška pro něj. Proto mně připadá, zase může mít ale mnohem větší zkušenost právě s tím, jak vlastně hledat cesty k těm lidem, kteří nepřijdou nikdy do kostela na faru a nikdy mě nezastaví na ulici a nezeptají se. A ta jeho zkušenost by pro mě byla třeba v něčem velmi zajímavá. A právě proto si říkám, jestli v určitý míře, není to samozřejmě zdaleka jediný model, jestli v určitý míře do budoucna pro nás není cestou taky to, že ty komunity, které jsou živé a rozvíjejí se, jestli by se neměly stávat tak trochu takovými jako matkami a otci, které převezmou zodpovědnost za některá ta místa, kde ten člověk, kde tam je ten jeden voják v poli, aby mu dali podporu, aby mu dali zázemí, aby za ním vyjížděli, aby si vzali nějaký jako patronát vlastně nad těmihle dalšími místy. Protože je zajímavý uvědomit si, že v dobách minulých, tam, kde i na našem území probíhala nějaká misie, tak ti misionáři nepřicházeli nikdy jako jednotlivci. Vždycky to přišla aspoň nějaká malá komunita. To znamená společenství lidí, které už je schopné žít křesťanství, sdílet ho a taky něco jako tvůrčího vyplodit dál. No. Jednotlivec může být svědek v hraničních situacích, ale na to, aby se to evangelium šířilo, tak na to možná je potřeba, aby tam přišla nějaká, byť malá třeba, ale komunita. Kde jsou 2 nebo 3 shromáždění v jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. Takže tohleto propojení mezi těmi místy jako velkého života a naopak třeba takovýhle frustrace někdy a věrný, ale do jistý míry osamocený služby, myslím, že to je jedna z možných cest určitě. No. Je, myslíš si, dostatečně velká ta kněžská komunita v současné době? Protože na jednu stranu se říká, kněží je málo, jsou přetěžováni, na druhou stranu někdo říká, je málo věřících, kněží je vlastně dost. Já myslím, že je to vlastně věc relativní, ne v tom smyslu, že bych chtěl tyhle vážné otázky zpochybňovat, ale že ji musíme vztahnout k realitě života, tak jak se odehrává tady v naší zemi. Kdybychom byli někde, kde třeba v nějakém velikém megaměstě, kde ti lidé jsou hodně propojení a snadno cestují a tak samozřejmě nás jako kněží přepočteno na hlavu je vlastně dost.
jsou oblasti, kde se musí lidé spokojit s mnohem menším množstvím kněží a církev tam žije a roste třeba. U nás myslím, že ale to relativní znamená, že to musíme vztáhnout ke dvěma věcem. Za prvý, že žijeme v diaspoře, že žijeme rozptýleni jako v mnoha různých místech, na kterých jsme dříve byli zvyklí žít jako plnohodnotným komunitním životem a ten už tam dneska často není. Takže tohle vlastně nějakým způsobem přepíná naše síly. Ta představa do jisté míry setrvačná, že bychom všude tam, kde jsme kdysi byli, měli být. A už vlastně na to nemáme sílu. A zároveň je s tím spojená ještě jedna věc, která je spíš trošku bolestná, právě protože to v uvozovkách ještě relativně nedávno tak bylo, tak na mnoha místech a v mnoha lidech přetrvává trochu, a teď nechci být nespravedlivý vůbec, taková mentalita, že vlastně tak jako máme představu pořád toho státu, který se má postarat. Asi to máme ještě z doby Rakouska-Uherska. Zatímco v některých jiných zemích lidé vůbec od státu toho tolik nečekají, jako u nás. Tak máme taky představu tý jako státem etablovaný vlastně jako církve, která se přece má postarat. Ona někde má ty zdroje, ze kterých se postará. No. A tak jsme někdy jako zvyklí čekat, že přece jako z toho biskupství, z toho arcibiskupství, tam to někde jako mají, tam to řešení mají a oni ho jako, jenom aby ho jako nám přinesli. Jo. A to vede jakoby k určitý pasivitě a nedostatku nějakého tvůrčího nasazení a nedostatku vědomí, že bude to tak, jak sami budeme chtít a jak to budeme dělat. A to ještě umocňuje tu představu, že je nás málo, jako kněží. Protože v tom starým zaběhaném obrazu církve u nás v našich zemích je právě to, že jako tady budou ti kněží a ti to všechno nějakým způsobem obstarají. V neděli my jsme dobrý, že přijdeme na tu mši svatou, že vyslechneme to kázání, že se nějakým způsobem ve svém životě a v práci snažíme žít podle evangelia. Ale my asi potřebujeme mnohem radikálnější společný dílo. A pak si myslím, že nás není tak málo, když se tímhle směrem dokážeme rozvíjet. No. Tak dovol mi ještě poslední otázku. Jestli je něco, co tě tíží. Co tě tíží na srdci? Hlavně mě těší spousta věcí. Protože přes všechny starosti, víte, jako být Pánu Bohu blízko a být blízko lidem je vlastně, a moc tohle žít jako v každodenním životě, je vlastně obrovský dar. Mě třeba vždycky jako moc oslovovalo, že já jsem kus svého života prožil vedle patra Aleše Opatrného. On byl mým prvním vlastně farářem. Pak jsem vedle něj působil na teologické fakultě a ve Vyšehradské kapitule. A on vždycky jako s velikou radostí říkal, že ten jeho kněžský život je vlastně strašně bohatý jako těmi lidmi a tím božím, co v nich vidí. A já mu čím dál tím víc dávám za pravdu. Jako stát vlastně u toho jako božího ohně a pečovat jako o ty lidi a ukazovat jim ten oheň a i s nima ho nalézat, to je strašně krásný. A přináší to spoustu jako radosti a smysluplnosti. A samozřejmě jsou věci, které člověka tížejí, jednak je to, a to k tomu asi taky vždycky patřilo a patří a patřit bude, trápení, kterými procházejí lidé, o kterých se starám. A s kterými já jako lidsky nemůžu vlastně nic moc udělat. Kde se můžu jako modlit, můžu se modlit spolu s nimi, můžeme se společně opírat o boží přítomnost, ale lidsky to jako neumíme zařídit nebo vypnout to trápení nebo tak. A to je jako břemeno toho kněžství, protože zas nahlídnu do možná mnohem většího počtu osudů, než člověk, který žije jenom v nějakém uvozovkách, nechci teďka schodit, v nějakém jako občanském povolání, v těch jako vztazích jenom jako třeba své rodiny. A
No a potom z toho, jak žijeme jako církev teď tady u nás, tak mě tíží vlastně taková jako, že jsme vlastně v něčem jako ve zlým rozdělení. Že se hodně podezíráme navzájem. Že poslední dobou se mi zdá, že taky v těch různých skupinách a bublinách, že jsme začali i způsobem, který je někdy nečestný, jako bojovat vlastně o to dobít prostor proti těm druhým. A že vlastně to, co já si jako pamatuju, že bylo živý ještě před relativně několika lety, že jsme vlastně šli nějak společnou cestou. Že tohle cítím jako, že je ohrožený teď. A myslím, že to je velký nebezpečí, že to může hodně poničit jako nějaký dobrý dílo, který máme udělat. A je to asi podobný jako v té společnosti okolo, že jsme se hodně radikalizovali v různých extrémních jako pozicích. A přitom mám pocit, že evangelium přece by nám mělo dát dost moudrosti na to, abychom jako rozpoznali taky dílo toho zlýho a nenechali se tím jako svést. A že máme zdroj, kvůli kterému můžeme čerpat pořád znovu důvěru vůči sobě navzájem. Že se nemusíme bát spolu mluvit i o bolavých věcech. Tak tímhle se trápím, ale jako věřím, že Pán Bůh na nás záleží a že s námi je. A že on nás z toho vyvede, když my mu budeme dávat šanci. Tak já ti velice pěkně děkuji za tenhle náš krásný rozhovor Srdečný. A přeji ti mnoho radosti. Děkuju. Všecko dobré.